U příležitosti 20. výročí charitativní sbírky Pomozte dětem se uskuteční první ročník běhu pro kuře. Charitativně sportovní akce odstartuje 26. května v Praze na Vypichu. Připraveny budou 3 nebo 5 kilometrové trasy. Poběžíme na Praze 6, kde bude začínat ta startovní brána na Velké Louce, kde bude ten zábavný program a potom se poběží Obrovou hvězda. Je to speciální běh, protože ty lidi budou probíhat 4 zónami, kde bude vlastně hororová, pěnová, UV světla a laserová. Tahle akce je vlastně zajímavá tím, že to není klasický běh, kde prostě odstartujete, tam je nějaká hudba a pak prostě půl hodiny, hodinu běžíte, jenom počítáte kilometry. Tady vlastně vyběhnete, na začátku jsou bubeníci, běžíte dál, je tam zóna, hraje tam hudba, házíte na vás barvičky, takže se tady to je úplně jiný než ostatní běhy. Pořadatelé ale mysleli i na děti. Jejich zábavný běh odstartuje ve 4 hodiny odpoledne. Hlavní závod se pak poběží od 20 hodin. Chybět ale nebude ani doprovodný program, který se spustí už v 11 hodin dopoledne. Bude tady spousta celebrit, budou vystupovat na pódiu, budou zpívat, budou dělat různé akce pro děti. Máme zajištěnou třeba hefer, což je obrovská, jsou obrovské atrakce pouťové, které tady taky budou pro ty děti. Takže všechny tyhle ty partneři se k nám připojili, poskytují tyhle ty služby zdarma, takže my se snažíme jako organizátoři proto zajistit bohatý doprovodný program pro všechny věkové kategorie, aby se tady nikdo nenudil. Celý program bude navíc zakončen večerním koncertem. Hlavním cílem akce je vybrat co nejvyšší finanční částku pro nadaci rozvoje občanské společnosti. Zájemci se na charitativní běh mohou přihlašovat na webových stránkách www.běhprokuře.cz.